Beru, máš taky lízou? Nic, to jsme trošku odběhli, to se naučíme časem, to je taková country písnička od ACDC. No a začneme rád už zase normálně. Už by bylo na čase. Skákání v putli. Pojď, hořičko, pojď. Pojď taky skákat, pojď, chlapče. Pojď to skákat. Zase skákat v putli. Takhle by ti to mělo jít, ale se někdy nedaří, víš? Dělej tadyhle až sem krok. Tak, Míšáčku, ty pojď ke mně. Tak, ježiš, dobrý. Jo, Lišáku, na perto tam. Na perto tam. Hezky, dej se ovlivnit. A mami, my vracíme. A vrátíš se zpátky a nesmíš to spadnout. Ty běž tam, ty běž tady kolem toho dvě. Ne, ta musí být modrá. A co to na tom má? No ne, co na tom má, ještě v tom má, v? Teda dcera myslíce, ale i za dva. Tak, tři, čtyři, je tam pět. Byli tam, jo. Je, to je dobrá. Pokaž, pokaž.
Takže pojďme. Já jsem ten bambuša nešťastný. Já jsem ten... Je, ale to je za body. Dá jako, to je za bod. To je za jeden. Tak ona to tam opravdu dávala dobře. Kláry, ona tě mamka mate. Tak je blbne, víš. Štěpánku, máš to složený? Já. Pilík to ještě ani nerozložil, ale tady... Já už to má, vidíš. Já no. Už to má, no. A ti to rozložím, jo? Zkusíš to? Nebo půjdeš s Ajíčkem se žličkou? Ne. Ne, jsem si myslel, že panku jsem nějak rozpovídal. Víš? Polehátko, se to dá půjčit. Jo, no. Jo, takhle, no. Abys uspěl. Ještě nakupovat taky, přinesete. Dobrý, no tak prostě, tak ještě jedno, ještě. Zaměstí a zkus to tam přiblížit, co nejvíc. Tak to bylo dobrý. Ty hejtáme s vajíčkama nebo přes okruhu. Martine, Martine, když je to zubem, tak to nejde tak jednou. Štěpánku, jestli uděláš bublinu, tak máš taky bod. Udělej. Ty jo, no tak to máš se tři body. Ještě to zkusíš jednou. Ještě jednou a bude za tři body. Zkus ještě jednu bublinku, já ti dám korunky. Jo, ty už si bereš korunky. No, ty jsi to zvládl. Tak ještě si tam jednu. Jo, ty už to tam si sluješ do kapsy. Jsi to kupovat, hore. Zalíbat brouku. Dobré, Rubik. Tady máš kapce. Proč vždycky spoukneš, když to? Máme, dokud dáš na vajíčko? Máme. Podám, Marko. Vůlku si to ještě matej. Jsme v televizi, jak se usmíli.